Po dlouhé době vítám u nezávislé desítky Tomáše Krajču, který osobně vybral všechny hry a osobně nám o nich i něco poví, protože je odborníkem na slovo vzatým. Tomáši, co je tohle za hru? Vypadá to jako jednoduchá logická záležitost, ale určitě v tom bude nějaký háček. Je to jedna z novinek, které se objevily v poslední době na Steamu, který se teď hodně věnuje propagaci indie her a vlastně uspořádal i takovou slevovou akci. Na Cox jsou relativně klasický logický puzzlík typu přemysťujte kostičky ve volném, když máte jednu v tom prostoru volnou. Nicméně, co je na tom zajímavé, tak je zapojení 3D prostoru, takže tady máme třeba krychly, na které si postupně otáčíme ty jednotlivé strany a propojujeme ten mechanismus jakoby po jejím povrchu. No a potom tohle je jedna z prvních hádanek a potom ta obtížnost samozřejmě vzrůstá. Příjemné je, že jde o takové malé mechanické hračky, takže je hráč odměněn třeba i takovým vyskakujícím šášulou z krabičky. A předpokládám, že jsou to pořád jenom krychle a tady je šášula. Výborně. Druhá hra vypadá graficky trošku nedostatečně, nicméně myslím si, že nám o ní řekneš samé zajímavé věci. Je to jedna z oldschoolových her od Terryho Kavenaga, docela v poslední době plodný autor. A ta Pathways trošičku připomíná starší Passage. Hráč se vlastně chopí takového maníka žijícího ve středověkém městečku a může si po tom, co vyjde z domu, co ráno opustí svou manželku, tak si může vybrat některou z 8 možných cest a ty vedou samozřejmě do různých míst. Vedou třeba ke slávě, když tam porazí obří příšeru, pak se stane rytířem velkého krále a zhyne statečně v boji s drakem. Ale vedou třeba i do hospody, kde po něm chtějí zaplatit nájemné a když se zjistí, že toho není schopen, tak ho trapně umlátí vzadu v průchodu. Je to opravdu velmi zajímavá, bohatá hra. Zatímco to, co jsme viděli před chvílí, bylo čistě experimentální, Graf Defender vypadá už, že má standardní hratelnost a že pravděpodobně hodně implementuje fyzikální nějaký zákon. Je to tak, je to jedna z her se soutěže, kterou uspořádal blog Tixors a vybrali jsme ji, protože se hodně líbila Tomáši Nadrchalovi a on v rámci své práce na hry otestoval prakticky všechny ty soutěžní pokusy. A cílem, i když to tak nevypadá, bylo vytvořit hru, ve které nějakým způsobem figuruje kokpit, kde se hráč dívá z kokpitu. Tak tady to tak patrné není, nicméně Tomášovi se ta hra líbila, protože je docela jednoduchá a zároveň později velmi obtížně hráč ovládá ty všechny prvky, které tam jsou. On vlastně brání ty modré améby tvorbou malých černých děr, které potom svou gravitační vlnou vlastně odlákávají nebo změní trajektorii těch raket, které tam vystřelují nepřátelé. Já osobně jsem z té hry až tak úplně nadšený nebyl, ale rozhodně jde o jednu z lepších, které se v té soutěži objevily. Možná protože v nich není tak úplně zastoupený kokpit. Ten není ani ve Spirits of Metropolis, to je zase nějaká další logická hra, variace na Spojitři? Jak jinak. A stále je tenhle ten koncept velmi návykový. Člověk se tomu prostě neubrání. Sedne, hraje a dává si jednu úroveň za druhou. Tady Spirits of Metropolis jsou kvalitní hra, zejména díky množství herních režimů. Ten základní princip je trošku jiný. Musíte vlastně tvořit dlouhé řady kostiček nebo kuliček stejné barvy. A čím většího a čím rozvětvenějšího hada utvoříte, tak tím pro vás lépe. No a je tam opravdu velká spousta různých herních režimů, kde některé kameny se začerňují, kde musíte vytvořit co největší multiplikátor, kde si musíte dávat pozor na některá okénka, která nesmí být rozbita, nebo kde musíte celou úroveň vyčistit jedním velkým hadem. Je toho zkrátka moc a moc. A neobvyklá hratelnost je i v En Yet It Moves, to znamená a stejně se to hýbe. Tady no, vlastně hra, citát Galilea Galilei. Když si a o přece se točí. V podcastu, tak já jsem se musel hrozně smát, protože jsem mluvil o nějakých netopírech. Teď, když to vidím takhle jako v akci, tak už se tolik nesměju, protože to vypadá jako logická plošinovka. Je to v základu hopsačka, která je zpracována velmi stylově graficky. Vidíme, že to je taková koláž z potrhaného papíru, což je první velký klad.
Potom je tam ten netradiční herní mechanismus, kdy můžeme úrovni otáčet o 90 stupňů a tím zároveň i směřujeme gravitaci. Můžeme tam potom posouvat kameny po hrací ploše nebo právě navigovat ty netopíry, což je docela obtížné, protože oni letí vždycky na druhou stranu směrem nahoru od hráče. A když si hráč zároveň točí svým obrazem a zároveň musí přemýšlet o tom, kam pošle netopíry, tak to chvilku trvá, než si na to zvyknete. Ale nakonec po dlouhém zkoušení jsme já i Petr Poláček zjistili, že se to dá. No a tohle je druhá hra od Terryho Kavanagha v našem dnešním přehledu. Je to prostinká flashovka, která vybízí k tomu, abyste se nedívali zpátky. A skutečně procházíte ve velmi rychlém sledu obrazovku za obrazovkou a děláte to, co se dělalo v plošinovkách odjakživa. Překonáváte překážky, skáčete z plošinky na plošinku, střílíte nepřátele a sem tam bojujete i s většími bossy. Není na tom opravdu nic zvlášť objevného, ale ta hra bezvadně funguje, protože překládá před hráče sérii opravdu rychlých výzev. A smrt neznamená žádnou výraznou penalizaci. Zkrátka se objevíte na okraji poslední obrazovky, kterou jste se pokoušeli udělat a zkoušíte to znovu a znovu, dokud vás nenapadne nějaký postup, jak ty předdefinované pohyby nepřátel, jak si s nimi poradit, jak je překonat. Tady uvidíme, že jsem to zkoušel na několikrát. Postupně se mi podařilo vymyslet způsob, jak na začátku se střelím netopíra, pak si přeskočím hada, pak se střelím druhého netopíra. Chviličku to samozřejmě vždycky trvá, ale hráč nestráví více než 10-15 pokusů na jedné obrazovce a tak hra nezačne tak brzy nudit. To znamená, že tahle hra sází hodně na reflexy a na toho pamatováka teda. Přejdeme k další flashovce, která vypadá graficky určitě mnohem poutavěji, a to sice Scary Girl, strašidelná holčička. Proč by jsem se měl bát při téhle hře? Bát se asi moc nebudeš. Nevím sám, proč se ta hra tak jmenuje, ale je to jedno z velkých zjevení na scéně flashovek. Ta hra má opravdu nádhernou vizuální stylizaci, má takovéhle pěkné poutavé intro a i potom ty obrazovky jsou dokonale umělecky stvárněné. A zároveň je to flashovka neobvykle rozsáhlá. Postupně se tam hráči nahrává asi 14 nebo 15 úrovní, které jsou značně různorodé. Na začátku jsem se lehl. Tak máš pravdu, trošku strašidelná ta hra je. Co ta hra navíc je, tak je variabilní. Podíváme se s hlavní hrdinkou pod vodu, kde zase se trošku změní ovládání, budeme skákat v klasických z boku viděných úrovních, budeme interagovat s předměty, to znamená tady třeba se pokusíme dostat přes obří vejce, které nám blokuje cestu. Později si tam ta holčička sestaví i takový primitivní motocykl a potom je následuje úroveň logicky, kde zase hráč jezdí na motocyklu a připomíná to trochu Elastomány. No a díky tomu vlastně ta hra vydrží velmi dlouho, což je na poměry flashovek neobvyklé. Jsme zvyklí na takové ty malé hříčky, které se zahrajeme 5-10 minut a tady vlastně se i ukládá pozice a postupně se nahrávají ty jednotlivé úrovně. A tady se dostáváme ke hře, která oslovila i hráče, kteří pravidelně nesledují nezávislou scénu, a to sice Defense Grid. Hodně jsem o téhle té hře četl i na serverech nebo diskuzních forech, kde se scházejí ty jako velcí hráči, jako v uvozovkách samozřejmě, a ona má skutečně vysoké produkční hodnoty. Tomáši, jak se vlastně liší od takových těch klasických tower defenseů a tak podobně? Příliš se od nich neliší, tam jde skutečně o to, že je to hra na indie poměry dost dobře vizuálně stvárněná a že využívá prakticky všech takových těch zlepšováků, které se v Tower Defense hrách objevily. To znamená, že hráč má k dispozici různé druhy věží, které potom staví nepřátelům do cesty, ti přicházejí v těch klasických vlnách, a je jak hodně druhů nepřátel, tak hodně druhů věží, navíc lze ty jednotlivé věže upgradeovat, aby byly výkonnější, a zároveň je docela podstatnou součástí hratelnosti také to, že hráč vytváří sám těm příšerkám cestu. Má v té úrovni volný prostor a s tím, jak ho zastaví těmi jednotlivými věžemi, jejich rozmístěním vlastně určí cestu. Takže se snaží samozřejmě, aby nepřátelé šli po pokud možno co nejdelší trase kolem všech jeho výkonných věží. Ještě, že? Oni jdou tam a oni mu kradou taková energetická jádra, proto se s nimi musí vrátit zpátky. Scrap Collector, tak to je zase návrat k nějaký jako takový hezký stylizovaný grafice, ale většinou bývá u těch her problém s tím, že ta hratelnost už tak dobrá není, že grafická stránka je v podstatě znouzecnost, jak si jako někdo chce splnit svůj sen, udělat hru. Tak tady ani tolik nejde o grafickou stránku, i když ta je samozřejmě výrazná svým stylem, ale také o procedurální hudbu, která tam k tomu hraje. Je to dílo vývojáře Messhoffa, který je známý takovými experimentálními projekty s výraznou retro stylizací.
A není to tak úplně obyčejná hopsačka, jak to vypadá, protože tady sice skáčeme s panáčkem, sbíráme takové marevné puntíky, ale postupem času se do toho zapojují i další prvky. Hlavní hrdina si může za ty nazbírané scrap pieces si může nakoupit vlastně nové vybavení a potom třeba létat v těch jeskyních s malou raketkou. A to je něco, co ze scrap collectora dělá trochu nadprůměrnou záležitost. Tady se vracíme k nějakým krásným ručně dělaným adventurám. Je to něco jako setkání Monkey Islandu a King's Questu. Příběh je klasická pohádka, ve které hlavní hrdina, takový hloupý Honza, zachraňuje princeznu. Ale je to stvárněno s docela velkou porcí humoru. Jedná se o casual adventuru z produkce Play First, takže ani ty logické hádanky nejsou nikterak obtížné. A díky tomu si myslím, že si tu hru mohou velice užít i děti. A zároveň s nimi rodiče, kteří zase ocení ty jemné narážky a ten slovní humor v dialozích a třeba i takhle v jemný situační humor v některých animacích. A Tomáš a já společně doufáme, že jste si užili naší nezávislou desítku. Tomáši, díky, že jsi pro nás vybral takovéhle hezké kousky. A třeba příští měsíc nám zase ukážeš něco nového, co se vyvrbilo na scéně. A samozřejmě nesmíme zapomenout, poslouchejte na Hrej.cz náš pravidelný nezávislý hápod, kde Tomáš a kluci z nezávislé sekce Hreje si povídají právě o takovýchhle hrách. Yeah, right.